Tak to jen tak necháme. A do stůle. Nedělej, že o to víc nevíš, co? Ha? Proč mě neodebíráš? Hochu, začni mi odebírat. Zmáčkni to tlačítko červený, odebírat. Není to tak těžký, je to zadarmo, kamaráde. Zadarmo, a to je zadarmo, to letí teďka. Já ti to názorně ukážu, že nelžu. Neodebírat. Co to je, vole? Pět hlédnutí, dva hlédnutí, mají jenom ty, co odebírají. Cože? A i když nemáš účet, nejma, založ si ten YouTube kanál. Jo. Oh, just let me know.